hlavní aktéři vzniku této republiky. Tak se podívejme na tyto události roku 1918. Bude říkat první světová. Češi bojují na straně Rakousko-Uherska za svého císaře Františka Josefa I. a i když jsou v monarchii nespokojení, jen málo koho napadají myšlenky na samostatnost. Těch mužů je skutečně jen několik a jsou pro následování. Poslanci vídeňského parlamentu Alois Rašín a Karel Kramář, zatčeni za rozvracení monarchie a odsouzeni k trestu smrti. Učitel Edvard Beneš, mimochodem bývalý hráč fotbalové Slávie, a jeho univerzitní mentor a ochránce Tomáš Masaryk, ti raději prchají ze země. Ve Francii se k nim připojuje slovenský voják Milan Rastislav Štefánik. Tato pětice snad jako jediná sní o společném státu Čechů a Slováků. Nejvíc tíhy leží na Masarykovi. Je mu už 65 let, podle tehdejší průměrné délky života měl být dávno mrtvý. Ale on je bojovník. Už dřív bojoval proti všem, když tvrdil, že tzv. Rukopisy Zelenohorský a Královédvorský jsou podvrh. Bojoval proti všem, když hájil žida Leopolda Hilsnera ve vykonstruovaném případu vraždy Anežky Hrůzové. A teď bojuje proti všem, když jezdí po celém světě a přesvědčuje spojence. Rozbijte Rakousko-Uhersko, střední Evropě, tak bude mnohem lépe. Masarykovi nahrávají dvě věci. V roce 1916 umírá císař František Josef I. a jeho nástupce Karel I. chce vést vůči Čechům přívětivější politiku. Kramáře s Rašínem dokonce omilostní a pustí je z vězení. A ještě důležitější je, že čeští vojáci na ruské frontě houfně přebíhají na druhou stranu. Za Rakousko se už být nechtějí. Masaryk tedy tryskem míří do Ruska, kde se mu podaří prosadit vznik Československé legie. To spolu s Čechy a Slováky ve francouzské a italské armádě čítá přes 50 000 vojáků. To je klíčový okamžik. Masaryk stát ještě nemá, ale armádu už ano. Je rok 1918, pro Rakousko už je válka skoro prohraná a český národ konečně cítí, že se schyluje k velké změně. Lidé si šeptají o profesoru Masarykovi, který mezi tím vyjednal i podporu amerického prezidenta Wilsona. Myslí na konec války jako na začátek něčeho nového. To něco přichází 28. října 1918. V ten den se Beneš setkává s Kramářem ve švýcarské Ženevě. Na poslední chvíli dohadují, jak má nový stát vlastně vypadat. Rusofil Kramář chtěl, aby nový stát byl královstvím v čele s ruským carem, ale Beneš rozhoduje, že to bude republika. Také se shodnou na vzniku nové národnosti československé. To proto, aby Němců nebylo v novém státě víc než Slováků. 28. říjen 1918 ale nakonec vstupuje do dějin kvůli událostem z Prahy. Toho ospalého rána přichází úřední zpráva, že Rakousko je ochotné přijmout podmínky příměří. Teoreticky to ještě nic neznamená, ale lidé si to vykládají po svém. Jeden z živnostníků, který kapitulaci čte, vykřikne: jsme svobodní, a dav to bere za hotovou věc. Strhávají se rakouské znaky, německy psané vývěsní štíty a klíčové je obsazení tzv. Obilného ústavu, který rozděluje potraviny. Císařská posádka se nezmůže na odpor, protože maďarští a rumunští vojáci odmítnou bojovat. Nakonec se na sochu svatého Václava pověsí československá vlajka. Tohle už nejde zastavit. První československý prezident Masaryk se do své vybojované země vrátí až za 2 měsíce, 21. prosince. Všude, kde zastaví jeho vlak, vítají ho nadšené zástupy. Je mu 68 a svůj největší životní úkol splnil. Až mu za nějakou dobu budou přát k 80, československý parlament přijme zákon, jaký v dějinách nemá obdoby. Ten zákon totiž obsahuje pouze jedinou větu. Tomáš Garrigue Masaryk zasloužil se o stát. U Zborovách změla děla, až se chvěla zem. Když tam naše vojska spěla s českým praporem. Před tatíčkem Masarykem jako lavina do boje šla pevným šikem česká družina. Do boje šla pevným šikem česká družina. Náš tatíčku Masaryku, na své děti spolehej, do boje za republiku, kdy chceš si je zavolej.
jde prapor za praporem, všichni budou volat sborem. Náš tatíčku Masaryku, na své děti spolehej. Dylan est mort, et cette fin est en accord avec sa carrière. Il est au moins possible de facilement la symboliser ainsi. Il est parti juste au moment où je faisais des plans pour tout arranger et discuter avec lui. Stéphanique, fin tragique. Cela lui a épargné beaucoup de douleurs et de déceptions. J'ai été très secoué et très douloureusement touché par la façon dont tout cela s'est achevé, y compris entre nous. Nous étions malgré tout étroitement et amicalement liés. Po 7 letech se vrátil do vlasti ministr zahraničních věcí Jan Masaryk. Setkání s přáteli i oficiálními osobnostmi bylo velmi srdečné. Ministr Masaryk pak promluvil pro týden ve filmu. Muzea v Praze naposled pozdravil mrtvého přítele a Po 7 dlouhých letech se vracím domů k mamince, do Československa. Jste volní a budeme pracovat. Potřebujete mnoho, vím. Budeme se starat, abyste co možná nejvíc dostali. Jídla a jiných věcí. Ale nemám o vás starost, když jste vydrželi to, co jste vydrželi, vydržíte tu přechodnou dobu. A myslím, že za pár měsíců republika skutečně se uvede do chodu. Neprosté, neříkejte mě, abych dál povídal, abych se rozbrečel. Jsem rád, že jsem doma. Rozloučili jsme se s Janem Masarykem, velkým státníkem a předobrým člověkem. V Panteonu národního pracovníka předseda vlády Klement Gottwald.